tohle jsou jediný 3 cviky na břicho na míči, které budeš potřebovat. Úplně nejlepší cvik na břicho je tenhle. Nedělám si srandu, tento určitě není. Úplně nejlepší cvik na břicho jsou tlaky nohou proti předloktí. Ležíš na zádech, nohy pokrčené a paty zvednuté. Míč si vložíš mezi předloktí a kolena. S výdechem tlačíš kolena a předloktí k míči. Zároveň tlačíš ramena od uší a hlava je na podložce. Pomalu kontroluješ celý pohyb a s výdechem chvíli vydržíš. Druhý cvik je výdrž v plenku. Tento cvik má několik výhod. Zapojíš při něm celé tělo. Předloktím se opřeš o míč. Důležité je zachovat prostor mezi míčem a hrudníkem, takže na míči neležíš. Kolena jsou mírně pokrčená, pánev je mírně podsazená a nevystrkuješ zadek. Ramena stahuješ směrem k pánvi a hlava je v prodloužení páteře. Ani v předklonu, ani v záklonu. Dýcháš plynule bez zadržování dechu a pomyslně jakoby přitahuješ lokty ke kolenům. Měli jsme tu tlaky nohou, plenk na míči a teď si ukážeme sedelehy na míči. Posadíš se na míč, bedra jsou opřená o balón a špičky ideálně zapřené. Pupík stlačený do páteře. Ruce máš u spánku nebo uší. S nádechem se položíš a s výdechem roluješ do klubíčka. Pohyb je pomalý, nikoli vtrhaný a břicho by mělo být po celou dobu v tenzi, takže ho ani dole, ani nahoře nepovolíš. Pokud nevíš, jak si sestavit tréninkový plán, napiš do komentáře slovo tělo a já ti ráda pomůžu.